Nastav si svůj mindset pro bohatství. Snadno přitahuji bohatství. Snadno manifestuji bohatství. Mám velkou schopnost vytvářet bohatství. Jsem nadaná. Mám jedinečný talent. Následuji svůj talent. Jsem velmi spokojená v bohatství. Bohatství podporuje moje dobré vlastnosti. Zúročuji své bohatství. Jsem hodná vydělávat hodně peněz. Zasloužím si hodně peněz. Cokoliv z toho ti přijde nepříjemné vůbec říct, vyslovit nahlas nebo dokonce slyšet, možná si myslíš, že to jsou keci, které nefungují, tak je potřeba tohle přesně změnit a z toho nepříjemného udělat to příjemné. Zapracuj na svých myšlenkách a přesvědčeních. Změnit tohle neznámé na známé, protože za pár dní opakováním už ti to tak nepříjemně znít určitě nebude. Tak to můžeš opravdu manifestovat do svého života bohatství a udržet si jej.